Tak Karolíno, máte za sebou neúspěšného debla, kdy jste prohráli 2x2-6, tak se hodnotí takové utkání? Tak my jsme měli těžký soupeřky, hráli jsme s Krejzovou a Ivanovou a vlastně nehráli jsme až tak špatně, jak byl výsledek, si myslím, ale prohráli jsme z 5 gemů, vlastně kdy se hrál nové, tak jsme prohráli všech 5 a tím pádem se to už ani jakoby neskomplikovalo, kdy to mohlo být zajímavější. Vaše soupeřky, jak jste sama říkala, byly nasazené a bylo to proti ním těžké. Věděli jste, jak se na ně připravit? Tak Krejzovou znám dlouho, tu druhou jsem moc neznala a no, ono je těžké se nějak připravit, protože Krejzová do toho hodně chodila na síti, obě dobře podávali, takže oni nás vlastně hnedka tlačili od servisu a pak to víceméně jenom sklepávali na síti, kdy my jsme museli riskovat nebo něco hodně vymýšlet už. No. Našla byste v tom zápase nějaký zlomový moment? Tak v prvním setu soupeřky nehrály extra dobře ještě a tam jsme měli na 2-0 vlastně 40-30 a no ed a pak se to tahalo, no, do stavu 2-2, tam jsme taky vedli v gemu a měli jsme gemboly a tam asi, jak to bylo 2-3, 2-4, tak tam se to zlomilo. Lze z takového zápasu proti silným soupeřkám čerpat nějaká pozitiva i přes tu porážku? No, myslím si, že jsme měli hrát trošku třeba víc lobů nebo nějakým to zkusit znepříjemnit, ale je to těžký, no, když obě jsou velký a dobře podávají a to prostě těch 20 kilometrů třeba na tom servisu každým je znát. No. Prozradíte, co teď máte v plánu dále? Tak zítra tady hraju singla a pak budu hrát ještě 2 desítky, co jsou v Praze a potom uvidím.